Zdravím tady Trot, vítám vás u 8. dílu kampaně za lesní elfy. Minule to byl doslova boj o život, ale podařilo se nám zničit dvě hordy bestií. Dneska nás tady čeká už jenom tahle jedna kompletní. A i když jsme potom přišli o Vaulovu kovadlinu, tak bitvu o ní jsem si vážně užil. Byla to nehorázná zabava. A nemůžu říct, že bych si tím pádem oblíbil elfy, jo, ale možná už jim trošku přicházím na chuť. Každopádně, dneska teda nás čeká tahle jedna horda. O tu se postará tady Ikirin. No a Orion bude dorážet tyhle ty prchající hordy. Ještě by tady měla být někde jedna. Ale kdo ví, kde je. Každopádně musím nějak zabrat města. Tady jsou tři. Dvě byly původně naše, Paseka věčné temnoty a Kovadlina. A jezdecké síně měli naši spojenci, takže ty zabereme taky pro nás. No a potom jsem se díval, že tady je nějaký brus. Takže si ho zabereme taky, protože proč ne? Jo, ale ze všeho nejdřív já vezmu a naverbuju, odkud to bude nejblíž. Tady přes ten les, nebo tady po té cestě? Naverbuju ještě jednoho šlechtice. Řekněme tebe, ať se taky trošku vylevlíš. A to z toho důvodu, že potřebuju obsadit města. A když to budu obsazovat s armádou, tak se stane v tu chvíli nepoužitelná, jo. Prostě tady z toho oddílu zůstane třeba, nevím, 15 elfů a s tím nezabiju vůbec nic. Takže na to bacha. Takhle nás to bude stát sice více peněz, ale bude to tak o něco málo bezpečnější. Jo, teď jsem si vzpomněl, že nemám pojmenované jednotky. Byly tam nějaké další žádosti, takže jedni střelci budou tady bestiální experti. Kruci, a já to píšu kapslokem, takže znova. Mnohem lepší. A jedna jízda by měly být lovci bestií. No. Napíšem to trošku úderněji, takže Beast Hunters, to se mi líbí. Nechám to tak a převrátím konečně tak, protože jsem se vykecával už dost dlouho, no a čas nám utíká strašně rychle. Tvůj spojenec někomu vyhlásil válku. Proč jsi vyhlásil? Ty seš blbec. No dobrá, tak vstoupíme do války na straně spojence, jako. Se spojencema máme víc starosti než užitku, no ale co uděláme, že jo, nic. Jo, my tady máme ten postih na pohyb v kampani, že jo. No, bychom se měli zbavit, každopádně. Dojdem sem? Nedojdem. Kruci. Ty půjdeš semhle. Jo, kdyby ses hybnula rychlým pohybem, tak už tě sejmou beastmeni. Poseg je, že beastmeni mají pohyb úplně v pořádku, nějaký zarostlý Adhel Loren je vůbec nezajímá, jako to prostě máme jenom my, takovýhle postih. Což je super, že jo. Za 4000, no. Hele, asi jo, asi do toho půjdu. Zase mi to trošku zvedne příjmy, i když možná tady taky potřebuju spoustu věcí. Ne, uděláme si elitní střelce, zároveň tím budeme moct verbovat stopaře. Jo, to zní jako plán. Taky bych se mohl podívat tady do diplomacie. Jasně, s váma obchodovat nemůžu, s ostatníma obchoduju.
Takže tady nevymyslíme vůbec nic. Fajn. Teď ty tahy půjdou rychle, nemám na nic prachy. Přístup pro vojenské jednotky, hele, proč ne? Já jsem ve válce... Co ty zase děláš? Tak jo, když jsme spojenci. Mírová smlouva, promiň, nemůžu, to by se mi zrušilo spojenectví. Teď to není úplně ideální válčit... Proudy bolesti. Svět přeje těm, kteří ovládají magické proudění, velké blesky z čistého nebe, dokážou vyrvat soupeři duši z těla a zuřivé plameny, plamenné víry mu servou maso z kostí. Magie může roztrhat nepřátele na tucet kousků, nebo po nich nezůstane nic než ošklivá krvavá skvrn na místě, kde kdysi stáli. Sílu, kterou nám před mnoha věky přineslo kataklizma, můžeme dnes spoutat a využít ke zkáze a zničení našich nepřátel. Všichni ti, které to táhne k magii, cítí, jak jejich síla roste a jak svět prostupuje nákaza pod skázanostným pohledem chaosu. Jejich potřeba ničit a pustošit roste s každou další hodinou je silnější a silnější. No jo, každý mák je tak trochu magor a je úplně jedno, jestli to je strom, člověk nebo co. No už bychom neměli mít postih, že jo? Já jsem tam viděl... Můžeš se teda hýbat už normálně, chlapče? Jako, možná můžeš, ale stejně to je úplně... mizerné. No jasně, že jde po nás, chlapec. Koukej umřít. Do háje. Že jo, já kolem něho neprojdu. Dobrý. Naštěstí jsme se nějak prokopali kolem něho. A teď nám přijdou posily. To by šlo. Mám 2000, já mám strašně málo peněz. Což mě tak trošku rozčiluje. No ale s tím nic neudělám. Tak to vrazíme tak nějak všude možně. Chtěl bych tu poslední jízdu. Jo, to potřebuji paty level stromu. Co mi chybí na paty level stromu? Přebytek obyvatelstva, ještě 6 tahů. Tak fajn. Tohle to taky musím vylepšit. Jelikož tím splníme úkol roh divočiny a Orion se dostane ke svému prvnímu fialovému předmětu. By mě zajímalo, jak takový strom se může takhle flakat po lese. Koukej se tam dostat. Takové zdržování. Přidat se do války proti tady orkům a dobrá, já se k ním přidám. Stejně ty orci jsou na druhé straně světa, takže nepředpokládám, že by mě jen tak sejmuli. Co je tohle? 13 jednotek, jakou tady máme posádku? Už tady máme 2 stromáky, to musíme ubránit, jako není možné. Kdyby něco, tak stejně Ikirim to půjde sejmout. Koukej umřít. Říkám, koukej umřít. Super. Dám ti tady... nějaké standardy. Tohle si to bojovat nebudem, jo? Pobijem vás prostě a jednoduše. A Orion, kde my máme toho nepřítele? Tady někde, že jo? Moment, moment, musíme zjistit, kde všude nás chce někdo zabít. Tak, tady. Takže ty půjdeš dolů, tak nějak to tady zabereš celé. A uvidíme, jak to dopadne. Výborně, 14. level. Řev lesa. Tahle schopnost dává útok i obranu, to je naprosto skvělé. Takže sem a i stromovou z má level. Takže ti dáme co? Jsem říkal, že mu dám od všeho jednu schopnost, že jo? Zbroj a velení, to je dobrá věc. Uvadnutí. Jo, tak jo, dám ti tohle. Orion jde tady do města.
protože se bude aspoň rychleji léčit. Už máme draka? Výborně, a navrbuješ si draka. On stojí, Jantar. No jasně, co jiného taky by, že udělal. On se měl nějak jmenovat, ten drak. Já to do příště zjistím a... Ochránce Paloučku? Tak nějak? Super jméno pro draka. No nic, do příště to rozhodně zjistím a potom ho pojmenu správně. Každopádně, tady je nějaká hromada vidlackých beastmenů. To znamená, my jdeme sem. Kam my se dostaneme? Ale už aspoň nejsme zpomalení. Fajn. Koukej to zabrat. Máme 3000, s tím něco uděláme. Jo, ještě tady navíc máme posílenou armádu, že jo, obrana a tak dále. Střelivo. Dáme si tohle, protože to mi splní úkol, no a... I když ne, nemůžu. Protože já potom nebudu mít peníze na obsazení toho města. Kruci. Dvě armády jsou ještě moc nákladné pro nás. Fajn, ale možná bych měl spojit vás. Zbytek nechám tak, jak je. Super. Tak jo, jdem si zabojovat. Co tady má... Tohle to bude problém. Ale zase oni jsou vysocí, takže půjdou celkem dobře postřílet a zbytek pěchoty tady moc silný není. Fajn, to nějak zvládneme. Vybojovat bitvu. Ikiri nepředveď se. Minule nebo když jsem si stěžoval na mapy. A teď mi to dá nějaký úplně pošahaný kopec doprostřed. Kdy to říkám. No, ale když ten kopec zaberem, tak bychom teoreticky na to mohli být dobře. Aha. My těch střelců máme vážně hodně. Tak nějak to řízneme takhle. Kopíníky po stranách, protože předpokládám, že jízda se nebude držet zpátky. Jelene se zelenýma očima sem a Ikirin tady. Ty máš co? Jasně, ty máš zbroj plus 30, to bychom ti mohli dát. Ale hlavně máš tady probuzení hvozdu, exploze. Tak, vidíme úplně houby. Ale jelikož jsme útočníci, tak možná... by ti beastmeni mohli zůstat pod kopcem, což by bylo od nich velice milé, laskavé a skvělé. No ale trošku to zrychlím, protože nemám celý den. Vidíme už něco? Nevidíme. Tak to zrychlíme ještě, protože furt se plazí. Hele, už něco vidíme. Dobrá, vypadá to, že jsou tady. Takže my jsme trošku shaderem, takže to natočíme takhle nějak. Řekněme, že jo. Jasně. Takhle řekněme, že se trošku narovnáte. U těch elfů je fakt, že se mi líbí, že ti střelci dokážou střílet i za pochodu. To je docela dobré. Tak, teď použijeme tohle, aby jsme zpomalili tohle sto. Jo, jasně, že ti kentauři se budou... Moment, za stomle se vidím houby. Vezmu dvoje střelce. Natočím je proti těm kentaurům. Vysejmeš tohle sto. Když ne, vysejmete tohle, protože...
Tohle to sejmeme jízdou. Musíme hlavně chargeovat z toho kopce. Tak. Moment, a teď to musíme vychytat. Tak. Najít bestie a sejmout je. To je váš úkol. Tak, kdo neútočí? Vy tady máte další bestie. Jasně. Vidí někdo ty kentaury? Ty jsou tady. Takže kopiníci to tady musí hlídat. Fajn. Vypadá to, že všichni mají svoje rozkazy, takže to odpauzujeme. Tady dáme výbuch. No. Není to úplně ideální. Tady se mi dostali nějací šašci. Fajn, takže střílejte po něm. Jeleny musíme stáhnout. Nechci, aby bojovali tady proti těmhle sekerníkům. Zapomeň, chlapče. Moment. Kentauři. Vrazit? Moment, tady se mi to zase nějak jako masakruje, úplně to nevyšlo. Tak, tady naběhnou kopíníci, jasně. Tady se to celé láme. Tu máme jízdu. Pojďte to tady pobít. Tady máme tu druhou jízdu. A mi zdrhá, jasně, chlapci. Sem. Obíte je. Vybuch sem. Takže oni se zpamatovali v okamžiku, kdy... Jo. Dobrá, vás musíme vrátit. Moment, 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 moment. Zase mi to tady sype. Likvidovat. Kruci, já tady nemám jak sejmout toho vůdce. Tady, jo, super. Mně něco málo zůstalo, koukejte tam naběhnout. Hele, já v tomhle se nevidím vůbec nic, jo. Fakt vůbec. No, ale super. Něco nám pomřelo. Jasně, tady jsou splozenci. Naštěstí střelci můžou taky pronásledovat. Máme 6 dělenů. Půjde někde sem. Super.
Tak, nějak jsme to vybojovali, já vůbec nevím jak. No, jestli jste... No, tyhle stromy mi tady vadí. A jedno. Pobijem toho ještě co nejvíc. Střelci půjdou dopředu a taky něco ještě zmasakrujou. Budu muset hrát mnohem na více pěchoty v té armádě. Takhle nemám jak bránit linii. Ach jo. Jo, ale už super, 136 kilů. To se mi líbí, tenhle počet. Oni to bez tak nabrali tady na těch angorech. Pobít zajatce. Vypadá to, že nám vymečně nikdo neumřel, což je super, a i Kirin má další level. Takže co já ti dám, chlapče? Průrazné zranění plus 10 pro stromovce, nabodnutí na větev. Já ti to dám, že jo? Posek je v tom, že moc stromovců nemám v armádě. Ale tak co? Super, tohle to už dáme ale na auto. Ježíš, a přišli jsme o dvoje hraničáře, no nic. Zabít zajatce. Super. Já si tady nemůžu dovolit ty jezdecké síně obsadit, nebo... Protože... Ale můžu, on se mi sem nedostane. Tak jo, pojď to zabrat. Usadíme se. Naše armáda je na tom špatně, ale... Ne až tak. Stejně potom musí mít se přecvičit, že jo, takže... Možná nějaké střelce ti vezmu a... Vrátím ti je? Těžko říct. Ještě mám 4000, co s tím? No, evidentně... Tohle? A budu doufat, že budu mít dost peněz, ne. Radši to ušetřím a ty peníze... ...utratím potom. No, super. Tohle z toho nebude problém. Dej mi penízky. Jo. Kruci! On se tady objevila druhá armáda. Nebo nová armáda. Doha je, tady to je v pohodě, tady to ubrání. Ale s tebou já musím zdrhnout. Když musím. Víte co? Takhle. Tady ještě totiž není posadka. Bude v příštím kole, jenže on jestli v příštím kole zaútočí, tak já jsem prostě v háji. Tuhle tu plnou armádu tady s těma svýma neubraním. Zvolíme radši taktický ústup. Jo, někam sem. Maximálně přijde moje jezdecké síně, no co už. Stejně se musím přecvičit. Takže ono to je úplně jedno. Ty nemáš žádné pojmenované, že ne? Fajn, takže to ti pospojuju. Tyhle si ty vyrazím, protože nejsou ohnivý. Půjdeš si naverbovat nové jednotky. Ty příští kolo maximálně pomstíš jezdecké síně. Když už nic jiného, no a... Ty to tady můžeš zabrat? Já nevím, kde je ta jedna armáda Beastmenů, to je ten potíž. Doufám, že jí sejmuli. Fajn. Zabereme tohle. Usadit se 2,5. Hele. Nezměnili oni to, nestalo to víc. Já už tady ničemu nerozumím. Já mám takový pocit, že jsme poprvé, jak jsme obsazovali ty úplně první rozvaliny, to bylo tohlensto. Takže jsme platili 4500. Ale můžu se plést, že jo. Už to je taky nějaká doba, co jsem to hrál.
Takže to mohlo být úplně jinak. Hele, můžeme zvětšit dub, ale to bych byl sebevrah. A já vážně nejsem masochista. Děláme tohle. A... jo. Já nevím, jestli tě mám propustit nebo ne. Já si myslím, že jo. Ty budeš takový námezní hrdina. I když sakra, mohl jsem tě poslat sem. To jsem nedomyslel. Ale tak tě naverbuju znova. Však co? Naverbuju tě v jezdeckých síních, nebo tady v Tal Eth Airu. Kruci. Prostě v Taletu. Talethharu. Talethar. Talethiru, jasně. Tohle je Talethir, nedá se to přejmenovat? Jasně, že dá. Talethar. Talethar. To víš, že jo, ty se nebudeš jmenovat nějak pošáhně. to je dneska zase den. Za chvilku máme dokončený výzkum, super, rychlost doplňování posil, to se mi akorát bude hodit. No a... hele, bysme ani se nehnuli, skvělá věc. Vyvinuli jsme novou technologii. Ereth Kial ve svém temném ponurém království spřádá plány, jak získat od Slaneše zpět duše mrtvých. To víš, že jo. A teď chci tohle z toho. Řekněme, že jo, protože se chci dostat tady. Tím pádem budu mít všechen výzkum hotový a bude mi chybět jenom ten Zajantar. To zní jako pan. Tak. Ty se vydáš směr verbovací provincie, takže ti trošku zrychlíme. Kruci! Proč jsem to udělal? No to nedám, že jo? Druhý Ikirin padl. Do háje. Teď bylo ode mě kilometr. No, a teď mi to vyjde se tady prokopat. Dává to smysl. Tak jo, tak jdeme verbovat. Ale naverbujeme tebe. Uděláme to totiž jinak. A Ikirina ti dáme jako větevnici. Dáme ti jako čaroděje. Reinkarnaci Ikirina. Přece jenom máme bonusy na elfy, tak... stromaky budem používat jako mágy. Hlavně. Jo, to by šlo. Takže chceme dvoje tyhle ty určitě. A navíc nemáme prachy, takže neuděláme vůbec nic. Krci. Já jsem úplně zapomněl, že když se podkopáváte, tak je určitá šance, že vás nepřítel napadne. Jako, ne, že bych na to úplně zapomněl, jenom jsem prostě nemyslel, že odsaď mě jakoby zachytí, když je ode mě kilometr. Nebo dva. Mě zas bude štvát, tyjo, tři dny. No, sorry no, tak Ikirinovi nebylo souzeno, aby se potuloval tady po našich lesích. Co naděláme? Obranné spojenectví, ale jo, pojď do toho. Obchodní dohoda, no výborně. A co ty? Ne, nedám ti mírovou smlouvu. Nájezd. Tak. Za Ikirina. Ty prevíte. Kruci, máme draka, hele, dáme si druhou bitvu, dáme si ten masakr.
Protože tuhle tu pomstu si vychutnáme do konce. A navíc máme draka, takže se podíváme, jak ten drak vlastně vypadá. Zahájit rozmisťování určitě. Tak pojď sem, drobečku, co ty seš zač? No pěkná obluda. A proč má na hlavě parohy? To má z mrtvého jelena, nebo mu to roste jen tak samovolně? Že by ho podváděla? Přítelkyně dračice? Na nic, na nic, na nic. Budeme doufat, že budeš ten správný bíjec. Přes les nejdu, na to kašlu. Tak, uděláme to takhle tak, trošku se roztáhnem. Po třech řekněme. Takhle, mají nějakou jízdu nebo něco? No nic, každá jednotka dostane tady jedny hraničáře. Ty půjdeš sem, ty půjdeš pěkně tadyhle. Aha, drak, to bude jistý tady zezadu. Křídla, určitě, a jízdu tu dáme zatím tak nějak dozadu a já se potom rozhodnu, co s ní. Fajn, jdeme na to. Tak, jak to natočíme? To máme trošku shaderem. Řekněme, že to dáme takhle tak nějak. Nebudeme spěchat, to jsem nechtěl, a zrychlíme tah. Zrychlíme čas, protože... jsme ještě daleko. Už se hybete, chlapci? Ne, jo. Však to vás přejde. Dobrý. To jsem nechtěl, já jsem to chtěl na ty druhé. To háje. Vemte to na křídla, chlapci. Wow, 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 co se to tady děje? Tohle to vypadá jako obchvat. Tak určitě, jako určitě to takhle může zůstat, že jo. Proč by ne, kruci? Pane drak, vy sletíte někam sem, nebo do toho největšího chlumu sletíte, a kde je největší chumel? A ještě není tak úplně jako určené, tak sleďte třeba tady, to je jedno. Takže tohle z toho dáme tady. A máme ještě tohle, takže to může přijít sem úplně v klidu. Tak, tady nám někdo umírá, tady máme moc nevyužitých střelců, takže to tak jako natočíme. Nevyužitou pěchotu, tato vletí tady. Vypadá to, že ten drak to tu masakruje pěkně, ale. Takže ty půjdeš sem. Co jim zůstalo? Vůbec nic jim nezůstalo. Máme čokly, takže čokly takhle. Padání tady tohodlen z toho, to může být. Hele, ten drak je fakt drsný. On to tady rozkrájel celé sám. Vypadá tak trochu jako žába z profilu. Wow. Se na ně koukne a oni se rozpadnou na puding. Tak.
Tak ono se to tady bude vracet, že jo? To by nebyly bestie, aby se to nevracelo. No ale od toho jsme tady my. Pane drak. No, tohle to bylo mnohem lepší, co? Než zabíjet bezbraného chudáka Ikrina. To víš, že jo. Tak, vy můžete střílet i za pochodu, takže toho využijeme. Trochu to a zrychlím, a to zase nečekáte půl dne. Teda noci spíš. Až kdy to budete koukat. Ale já aspoň nebudu čekat půl noci. Tak jo, kdo nám chybí? Přestaň se wow, přestaň se flakar a zabij tohle. Smečka goru 44, to víš. Tady jenom jeden, to mě nezajímá, pane drak. Zapte tady tohle 100. 7, no, řekněme, že jo. Ikrin byl pomštěn. Pomstěn, ne pomstěn. To byla informace za všechny prachy, že pěchotní jednotky můžou mít různou škálu zbraní od seker po meče. K čemu mi to je, tahle informace? Tak, ty teď nedobídeš vůbec nic. My tě ale nedoženem, fajn. Máme 15. level, to znamená, jsme v půlce. Já bych řekl, že si půjdeme tady do zbroje. No, stejně to potom asi rozdělíme jako všechno. Nebo skoro všechno. Tady dáme ještě bod určitě, tohle chci taky celé. Uvidíme, kam se potom dostaneme. Tak jo. Mám 7000 a jdu verbovat další armádu. Tak, teď tady chci co? Chci tady. No tak hraničáře nějaké, že jo, určitě. Já nevím, jestli bych neměl hrát tady strážci cest. Jo, oni jsou sice drazí jako blázen. Mají průraznou munici. Tyhle s tím mají taky průraznou munici, sice menší zranění, ale zase mají... Nebo zase nestojí tolik... Tolik peněz a střílej ohněm. Já si myslím, že zůstaneme u strážců z paseky s ohnivými šípy. Ta jednotka se mi docela líbí. Je taková jako přiměřeně efektivní a drahá. Nebudeme stavit jestřábí letce, určitě ne. Budeme stavit divoké jezdce. A taky potřebujeme toho stromaka dalšího. Větevnice. Kmenové kameny. Jestli já zase budu moct jenom... No jo, jenže já asi další větevnici nebudu moct, co? Tady totiž je plus jedna jenom. Kruci, já to budu muset postavit na více místech, abych těch jednotek mohl víc. Tak jo. Tak Ikrin si ještě chvíli počká na reinkarnaci. Tady jedeme co? Samozřejmě peníze. Dub, potom jedeme hnedka posadku. Tady to potřebuje taky. No to nemám, jasně, takže zatím nic. No a... Jsme na tom s časem. Ještě chvilku tomu dám. Co tady je za armada? Vidím houby, 7. level jenom z toho, že sedí ve městě. Tak jo. Tak jo, děti věčnosti. Lesní elfové mají s původními obyvateli lesa už dlouho poněkud problematické vztahy. Často žijí oba národy vedle sebe ve vzájemném souladu. Ale potíže s tím byly vždycky. Nedávno se zotřilým dryádám podařilo unést jen tak pro zábavu pár elfích dětí.
když však byli postaveni před soud, zatvrzele odmítali přiznat svou vinu. Tvrdili prostě, že je to jejich les, když je upálíme, les se bude hněvat, ale musíme je přece donutit zaplatit za všechny zločiny spáchané proti lesním elfům. Upálení driád. Jo. Já si dám poslat do divokého hvozdu. Nebudu je upalovat, to je trošku kruté. Ale... pošleme je do lesa. Super. Ten drak nám levluje, to je strašné. Fajn. Jo, ty seš tady, chlape bídná. Tak jo. Dáme si co, vytí lesa? Dáme si Ishin štít. Nevím přesně, co to dělá, co je to ochranné kouzlo. Ale je to plus 15, takže proč ne? Tak fajn. Máme 6000, takže by to chtělo někde zainvestovat. No a já si myslím, že tak jako dobrá investice bude tady. Do peněz. A zároveň do stromu. Máme 2000, takže to chce další armádu. Já přemýšlím, kolik vás vlastně chci. Naverbuju vás. Naverbuju vás potom další 3 ještě, budu mít 6. No, to by šlo. To znamená, tady potřebuju 3 střelce vyměnit za 3 strážce. A tím pádem, jelikož tady ty střelci jsou už hodně zkušení, tak je dám tady Varcie. Jo, a vezmu si od ní, jasně, uděláme potom takovou výměnu, to by šlo. A zároveň, jo. Ten se mi ještě nevrátil, chlapek. Ještě 2 kola bude mimo, no, potom si ho naverbujeme a obsadíme zase nějaké stromy, města, rozbořeniště a tak dále, protože jsme zatím taková malinkatá říše a potřebujeme to zlepšit. Jak jsme na tom se vztahama a tak dále. Není to úplně špatné. Vždycky to může být lepší. No ale tak co už. Jo. Dobrá. Řekněme, že zatím to jde docela dobře. Kruci. Tvůj spojenec je napaden nějakým torgovanem, co to zase je? Já si myslím, že mi to za ty války nestojí, hele. No ty bláho, se dívejte, kolik toho ti elfové mají, krucinál. Vojenské spojenectví, no... nechci, já teď tu válku prostě... mírová smlouva, jo, já ji zatím vezmu. Super. Kouzlopěvci jsou mystické tajemné bytosti a Orion přiznává, že pořádně nechápe ani polovinu toho, co dělají. Ví ale, že musí být trpělivý a nechat je pracovat. Po několika dnech hloubání, čarování a výzkumu, kouzlopěvci přišli a přinesli Orionovi starodávný artefakt. Protchnutý esencí nebeské hranice. Rok divokého honu. Orionovu drahocenou relikvii. Ostré zatroubení na roh prý teď rozptýlí reziduální magii, kterou po sobě zanechali Morghulovi přisluhovači a odhalí cestu zpět na místo, odkud přišli. Orion je štěstím bez sebe, vře v něm spalující touha po pomstě a ví, že okamžik vykonání spravedlnosti se blíží a jako by ho vedla ruka samotného osudu,
Zrovna dostal zprávu, že došlo k dalšímu nájezdu. Chopil se té šance a vyrazil ven do lesa s rohem v ruce a v doprovodu své družiny, která je mu těsně v patách. Nasaď hrdinu kouzlopěvce do téhle z té provincie nemám. Nebe či podsvětí. Lesní elfové chtějí v Atle Lorenu postavit novou svatyni, aby měli kde velebit bohy. Jimž tak věrně slouží. Je však třeba vyřešit jednu základní otázku. Komu má být svatyně zasvěcena? Dva nejslibnější kandidáti jsou Asurian a Khain. Ale konečné rozhodnutí náleží tobě. Chceš uctívat raději krále Fénixy Asuriana, moudrého a spravedlivého vládce elfího panteonu, nebo jeho brata Khaina, krutého a nemilosrdného boha boje? Já si myslím, že bůh Asurian bude teďko to pravé, protože potřebuji prachy. Takže půjdeme čistě vypočítavě. Hele. Kdybych jim teď vyhlásil válku a sejmul je, můžu si obsadit tohle město. Je to zákeřné, je to zlé, já to vím, ale... Ale prostě asi to udělám. Asi do toho půjdu. No nic, verbujem. Potřebujeme 3, potom ještě 3 pro... toho Oriona. Teď máme 3000. Takže je třeba postavit tohle. Jo. Mám 2 a co s tím udělám? No, nemyslím si, že s tím mnoho zmůžu. Tři a půl, to je furt moc. No. Každopádně, já si myslím, že pro dnešek toho bylo dost. Napadneme tady nočního sokola. Jelikož války máme jenom s nějakými orky úplně na severu a s bestiema, ale s těma budeme válčit pořád. Zabereme tohle z to město. A potom půjdeme zabírat města tady. Já si myslím, že to bude docela jako dobré řešení. A potom bych možná začal válčit tady s těmahle elfama, protože oni jsou docela velcí. A já nechci mít hromadu spojenců a spolíhat se na ně. No ale to všechno až zase příště. A to příště bude až v dalším roce, protože tohle je poslední díl lesních elfů do nového roku. Zítra ještě vyjde Hannibal, kampaň za Kartágo, ale od 24. si prostě beru dovolenou od nahrávání a od všeho. Možná budete smutní, možná vám to bude jedno. Každopádně, pokud byste měli hodně velký absťák, můžete se podívat na nějaké jiné série. Videí je už na kanálu celkem dost. No a s elfy se zase setkáme buď prvního, anebo druhého. Záleží, v jakém budu stavu. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase čau.